Beijo.
teďka zeptat, já vím, že byste studovala textilní střední školu, ale teď jste režisérkou, tak jak to proběhla ta cesta? Dlouho budu mluvit, omlouvám se, aby to bylo jednodušší. Je tady paní pomočnice. Samozřejmě, jako když jsem byla na střední škole, tak se mi líbilo navrhování. Móda mě tak až moc nezajímala, ale výtvarné umění ano, velmi. A tak jsem pak pracovala na různých pozicích. Třeba jsem i hračky dřevěné navrhovala, a nebo taky kostýmy do divadla. A můj zájem byl pantomima. A vlastně tam v pantomimě jsem poznala na slyšící. Takže to je jedna věc, že kde jsem poznala. A jinak to divadlo mě pak přitahovalo čím dál víc. A tak jsem pak studovala divadelní režii. A jenom jsem chtěla dodat, že vlastně ta střední škola, ta výtvarná, textilní, mě hodně pomáhá vlastně pořád i v té režii. A jak jste se teda dostala na to jamu? No, musela jsem udělat talentové zkoušky a studovala jsem 5 let režii divadelní, pak jsem pracovala v různých divadlech, vlastně i když pracuji s neslyšícími a vedu ateliér výchovné dramatiky neslyšících, tak stále vlastně pracuji i jinde v divadlech. A jak dlouho na tom jamu teď už pracujete jako vedoucí? Tak když se zaměřím na náš ateliér, tak myslím si, že už a teď se dívám na to, že jestli by mi neporadil. Založili první rok, studovali studenti 92/93. Takže vidíte, že už je to vlastně přes 20 let. A já teď se chci zeptat na spolupráci s těmi studenty. Jak se vám to líbí? Jaké to je? Já myslím, že to je zajímavé. Jak dlouho vám trvalo, než jste společně natvičili tohleto vystoupení o tom zvědavém slovu? Nebylo to dlouhé, ani to nebylo, myslím, moc těžké, protože děvčata, jste viděli, že jsou pohybově nadaná a vlastně já jsem z nich vycházela, takže víc taky zase. Při studiu mají, třeba studují i tanec, i rytmus, takže z toho jsem mohla čerpat to, co umí, takže myslím si, že ta práce vlastně šla poměrně rychle. Ten příběh je milý, takový jednoduchý, podle anglického spisovatele Kiplinga. A vlastně všem se líbil, přišla nám to taková pěkná, jako pěkný vtip takový, to natažení toho chobotu. A takže se nám pracovalo, myslím si, dobře. A co teď v budoucnosti připravujete? Jaký máte další nějaký plán? Jsou plány, jak ten cíl je teď se blíží, protože připravujeme nové představení. A právě 30. listopadu to bude v našem divadle, protože Janáčkova akademie má svoje studio, svoje divadlo. Tak tam v tom divadle, kterému se říká Marta, tak tam budeme mít už vlastně pro mladé lidi, studenty, dospělé, co tam chodí večer, večerní představení. Tak to je takový blízký cíl. A teď se chci zeptat na další věc. Co si myslíte o programech České televize pro neslyšící děti? Myslíte si, že jich je dost, nebo že by to potřebovalo ještě nějaké další? Se omlouvám, že nevidím všecko. Sice mě to zajímá, ale jako z časových důvodů nevidím všecko.
Ale když porovnávám, když jsme začínali, jak jsme za všechno vlastně museli bojovat, za uznání znakového jazyka, za to, aby se lidi vůbec třeba nebáli komunikovat a tak s neslyšícími, tak mám pocit, že se ta situace celkově zlepšuje. I když si myslím, že samozřejmě stále je co zlepšovat, že vlastně já si připadám někdy jako takový kolovrátek, že opakuju pořád stejné věci, že se lidi nemají bát komunikovat, že důležité je se dívat z očí do očí, že když chci komunikovat, nemůžu se otáčet a tak dále, úplně ty základní takové zásady. Ale jakože už je to trošku lepší. Takže i těch pořadů se mi zdá, že ta snaha je tam, teď jak je ten nový kanál, to Dčko, tak tam také přibyly nějaké programy, tak snad si myslím, že to je trošku lepší. Dobře, děkuji moc za rozhovor a přeju vám hodně úspěchů na cestě.